Je čtvrt na jedno. Tak dojedem tak. Ve tři tak pojedu. Kurva, ještě jsme ani nejezdili a motorky zálí skálené a i vozík. Počkej, natočím si tady tu offroad cestu. Pekné. Kam se vás toplo? Kam chceš? Tam pravo? No. Pak dáš. Není to ten doktor tady toto? Ne. Co tady to udělají širší kurva ten skok? A tady nebezpečí tady ten skok. Ale drží, brzo přestal. Ty pičo, já vidím nic, vole. Já to mám to... On jde na neutrál teďka, jo? Hovno. Řec si to. Já jsem moc blízko toho skoku, víš? On je na výletě? Že? Víš?
jestli jede nebo nejede. Kde je? Citron hlavní instruktor. Chce ukáže, jestli si z toho mohli něco vzal. Miro, taťka říká, že byl na hovno, že měl jít víc krajem. Přestávka. Co? Tady musím najít toho hlavního toho. Pojď. Chcete vám něco říct na kameru? Jo, jdem, vem si klacek a jdem na něho. Co se vám na tom nelíbilo? Všechno. Všechno? Změna, znovu. Tak mu to starý kokoti nebudem ukazovat. Pojď, vypni ten krám. Takže jo, já tam stoupnu a ne do toho bahna, prostě úplně krém koní. Přední, jo? Víš, on je u... Jo, tady jsou kokot, ne? Taťka Zimčák, kde je? Už jede. Zlepší jeho sponzor. Čekaj, to je moc blízko, to nejde. Já tam ten nepoužil, ale střední budu. Ten kurčí na mě poslechl tam na té, co jezdí bez těch rukavic. No. A jel krásně tím krajem, kurá, jak to krásně jelo. Ten kurá Zimča furt do kaluže. Tam to zlomit a po té levé straně nahoru. Já si tam vypravil. Všichni si jdete na pravou stranu. A to... To bude, jo? Je to na první zimy, ne? No. A tady je kolega. Jdu se pojat na místní, krásný. Ano. Musí strávit oběd. Ať kracuje si trať, to je lepší. A jak kolik? Tady mám prázdný kolo. Startu! Co to? Nemusíš, kolega, když jsem startu plnul, kolega, nekadlej s tím. A se si to nepodařilo, že to tohle dostane.
Škoda, že Pastrana tady nemá motor, kdyby ti to ukázal. Pastrana to ne, Pastrana se šetří, hoši. Šetří benzín na jaro. Ten pohled má hodně drsný. Přátelé!